Ty jo. A ty lidi, co to říkali, tak nikdo neví pomalu. Vy jste spolu začali. Co? To je jenom na chvíli, jestli ani jeden nevěděli, jestli jo, nebo ne. Podívej se na nás, my jsme taky nevěděli, jestli spolu Já jsem totiž původně měl jako říkáme Tak. jo, ty vole už ty nezbaví. Jo, to je pěkný. Zkusíme to přiblížit. Wow. A to tak si zpívalo. Tady něco? Zpívala hory doly. Ty vole. No. Panáka v baru, parčáku to je český a Co tady je? Jo. Ty vole, to vole. Sloni. Sloni. Tady. To si musíme Velu vyfotit, viď? Počkej, my si to musíme hodně přiblížit. Jo. To je pěkný. Máš to přiblížený? Jo, mám. Tak. Plno dětí. Ty vaši tři holky máme flutě. Jste chlapí kluci, vy máte jenom cigáro. To je pěkný. Tak. Co? Vosa? Jaká jídlovka? A už jako stačího světa. Hele, prodej kaktusu a sukulentu. Ty to budeš mít zdokumentovaný, viď? Všecko. Jo. Takhle je strana, na druhé straně. Jo. Podíváme se na ty lety. Jaký jste. Jo. Tak se podíváme. Je tady někde? Kde je? Je, to je hezký zvíře. Kde je to zvíře? Musíme někde to zvíře najít. Ty jo. Jo, tady se určitě skrývá. Tady se skrývá. možná. To je pro mě. Ne, u mě na krku. Nebo To je někdo na tom hezký. seděl, když tam bylo koušou. Zoologický příles. Série. On už má suvenýr. Jo. Jsem to jde přiblížit. To je pěkný. To je moc pěkný. Co tady začne cukr na zemi? Hele, tady něco je. Vymažeme se to. Wow, želva. To musíme přiblížit. Ty jo, to je želva. Želva obrovská. Ty jo. Informace pro návštěvníky. Nevstupujte prosím do výběhu a nekráhamte želvy. Jo, to je anglicky zase. Že tam nemáš chodit a nemáš je pryč. Jo. Chceš vychodit tu želvy? Počkej, já natáčím. Tak. Tady to nechoj. A jdeme dál.